нападна уже тали будете. Пані професорко. Je pravda, co se povídá. Ano, si. Bohužel ano, profesorko. To dobré i to špatné. A ten chlapec? Hagrid ho přiveze. Myslíte, že je to moudré svěřit Hagridovi něco tak důležitého? Paní profesorko, svěřil bych Hagridovi vlastní život. Nikoho jiného nemá. Ten chlapec bude slavný. V našem světě nebude jediné dítě.